Sponzorem pořadu je CZNIC, správce domény CZ. Dobrý den. Řada lidí si počítačový zločin pořád představuje nějak takhle. Tomu říkám kořist. Počítačové zločiny a útoky jsou ale mnohem složitější a závory či zámky proti nim nepomohou. Česká republika věnuje počítačové bezpečnosti velkou pozornost. Legislativně ji řeší zákon o kybernetické bezpečnosti. Jehož garantem je Národní centrum kybernetické bezpečnosti, což je součást Národního bezpečnostního úřadu. Centrum koordinuje spolupráci při předcházení kybernetickým útokům a přijímá opatření pro řešení probíhajících incidentů. Tato opatření zajišťují bezpečnostní týmy, označované jako CIR. Ty jsou vytvářeny ve všech větších organizacích. Ze zákona existuje také národní tým CIRT.cz, který koordinuje spolupráci a pomáhá při řešení incidentů v komerční a akademické sféře, a vládní tým CIRT, který řeší incidenty ohrožující bezpečnost státu. Týmy spolupracují na národní i mezinárodní úrovni a pravidelně probíhá jejich výcvik. Českým unikátem je projekt Fénix, který vznikl v reakci na masivní útoky, které v roce 2013 ochromily část českého internetu. Cílem projektu je zajistit dostupnost internetových služeb i v případě opakování útoků. Jeho členy jsou někteří poskytovatelé internetu, velké internetové firmy nebo neutrální peeringový uzel Nix.cz. Počítačové útoky nelze nikdy 100% vyloučit. Je však dobré vědět, že existuje skupina odborníků, kteří stráží naše bezpečí a jsou připraveni potenciálním kybernetickým útokům čelit. Naschledanou. Sponzorem pořadu byl CZNIC, správce domény CZ a provozovatel služby Moje ID.